To je Bača. A to je Ježíš Pičus. Ne, to je něco, vole, dobrýho. Jsme na samotě u lesa. Čekuj, kámo. To ber tenhle závěr. To bude pěkný, jo, to bude něco. Petardinela, já dám věcek. Pozor. Oh. Moc drsná písnička, pošlu to mě pošli na Skype. Kurva, mám mastný ruce, to se nedá. Máš tam i normální verzi s Welcome to Saint-Tropez? To najdeš normálně na netu. Tak to tam najdi. Tohle ne. Lada, Kozlová lada, jak ona to má ráda. Poleučku, po kusočku, narvují tam larvu. Ano, jak vidíte, tak jsme na zahrádce Chicken Production. Zahrádce Chicken Production. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling.